Tak čau, čau, já jsem David Kozma, jsem tady v Refresheru, byl jsem pozván do pořadu Interhejty. Jdeme se podívat na nějaké hejterské komentáře, co jste napsali. Tak máme tady první komentář k plakátu na Ostravu Kozma Brito. Tady fakeuser 848 píše, zbytečný zápas. Tam nie je ani nejmenší procento, že by si proti takému prehrál. To mi nepřijde jako hejs, to mi spíš přijde jako pochvala, že mi ten člověk věří, takže zbytečný zápas určitě není, protože Brito si to zaslouží, ale neberu to jako hejt. Takže díky. Sehnal Zbyněk fotografii. V hlavě slušně namrdáno, vyjadřování level primity v roku. Tak já vím, že se moc neumím vyjadřovat, takže to chápu, že jako těchto komentářů už jsem tam četl jako hodně jako na moji mluvu, já s tím nic neudělám, bohužel ani vyjadřovat se neumím, mluvit neumím, takže jsem takový, jaký jsem a nic s tím neudělám. No. Snažím se zlepšovat, ale nějak to pořád nejde. Tak Kamario 13 píše, Kozma overtaty, change my mind, že jsem přeceňovaný. Nevím, jako no, jako porazil jsem tady v 7 sedmičce skoro každého, kromě Brita, takže že bych byl jako přeceňovaný, si jako nemyslím. Takže, a jestli si to myslí on, tak si to myslí, no. Matthew the God, nechápu, jak to, že ještě není v UFC. Tak nějaká komunikace s UFCčkem už byla, ale ztroskotalo to někde na, jako mezi nějakýma prostě manažerama, takže teď to na stole není. Nechtěl bych tam jít jako na nějaký záskok jenom nebo takové, chtěl bych když tak konkrétní smlouvu, určitě za nějaké už jako lepší peníze, protože v OKTAGONu už mám jako celkem dobré peníze, u UFCčku ty základy jsou celkem nic moc, ještě tam vysoká daň, takže musel by být jako super podmínky, a takže není jako automaticky, že když se odsuje UFCčko, takže já tam jako hnedka běžím, tak to určitě není, musel by se vyjednat nějaké lepší prostě podmínky, takže proto nejsem ještě v UFCčku. Pane Kozmo, je zde evidentní afatická porucha, důsledek mikrotraumat mozkové tkáně po úderech do hlavy. Doporučí důkladně neurologické vyšetření a každopádně zanechání činnosti ve vlastním zdravotním zájmu. Marek Jant, 51.96. jestli to je nějaký doktor a přijde mu to tak, tak asi si udělám nějaké ty testy hlavy, jestli tam fakt jako něco nezůstalo. Ale asi já myslím, že jako spíš se mu to zdá podle toho, jak mluvím a takhle. Já se nikdy nemluvím dobře, už jsem to tady několikrát řekl a jsem s tím už smířený. Tady zase na dohled komentářů do OKTAGONu. Nevím prečo a bol by som rád, keby vyhrál Kozma. Ale nějako mám pocit, že vyhraje Brito. Rád by som sa sekol, protože Kozma je oblúbenec aj na Slovensku. Ale v druhom kole vyhraje Brito na KO. Bude potom aj odveta, ktorú vyhraje Kozma. A vyhraje ve štvrtém kole. A miesto všetkého bude zápas Kertész versus Apollo a Bojan versus Juráček. Tak to je nejaký Luboš 50. Pán má asi vieštecku kouli, že to všechno takhle ví. A že má pocit, že vyhraje Brito v druhém kole, tak každý si něco myslí, každý má nějaký názor na zápas, každý to vidí nějak. A může mu to vyjít a nemusí, já si myslím, že mu to spíš nevyjde, protože já byl ta porazen. David je sympaťák, ale je to takový druhý Vemola. Miliony sponzorů, YouTube, ale ambice jít do Polska nebo do Ruska žádný. Jiří Musil 1044. Tak já jsem v Rusku zápasil, v Rusku jsem zápasil několikrát, v RCC jsem to zápasil, když si ještě ve měničce, takže tohle ti nevyšlo. A že beru miliony sponzorů, miliony jich nemám, mám nějaké spolupráce, ale tak proč bych si jako nějakou spolupráci nevzal, když já jsem si vybudoval sám nějaké jméno, takže nevidím důvod, proč si jako nepomoct nějakou spolupráci na Instagramu. Takže tak, že nemám ambice jít do Polska nebo do Ruska, OKTAGON je mezinárodní organizací, takže jako nevidím důvod jít jako jinam, jako neřeknu, kdybych napsal UFCčko, ale proč jako zrovna do Polska nebo do Ruska. Já jsem tady v OKTAGONu spokojený, OKTAGON je velká organizace, to mi neuráží, jako že beru stejně sponzoru jako Vemola. Každý ten zápasník si prostě pomůže tak jak umí, jestli jsem teďkom jako vidět, tak toho využívám a vydělávám prostě nějaké peníze těma spoluprácema. Neberu samozřejmě každou
otevřou kravinu, což občas jako někteří dělají, a se snažím svou práci vybírat, a že mě někdo přirovnává k Vemulovi, taky dělá spolupráci, no, tak jako proč by to nedělal, má nějaké jméno, lidi mu za reklamu platí, takže proč by to nevzal, byl by jako blbej, kdyby do toho nešel. Ten má brát miliony, a ne ten, co si myslí, že je král. Kozma jediný král oktagonu. Děkuji moc, jestli mi oktagon ty miliony dá, rád je vezmu, ale ještě nejsme fotbal nebo hokej, aby jsme brali miliony, ale snad se toho jednou dočkám. No, tak některé komentáře se mi líbily, některé se mi nelíbily, ale každý to má nějak, každý má nějaký názor, já jsem s tím v pohodě, takže tak, mějte se hezky, ahoj.